Strana 28, cvičení 5, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Tak do první se pustíme společně. Čtverec ABCD má stranu dlouhou 36 cm. Čtverec KLMN má stranu o jednu třetinu kratší. Kolik centimetrů měří strana čtverce KLMN? No, tak tohle si trošku načrtnu. Takže úloha A čtverec, tak náčrtek, tak dejme tomu takhle, jo, od ruky. A je to A, B, C, D. A měří strana 36 cm. A ten druhý čtverec má stranu kratší O jednu třetinu. Takže já to rozdělím na třetiny. A když to zkrátím o jednu třetinu, tak dejme tomu, že ten čtverec, ten, já to napíšu takhle dovnitř, K, L, M, N, asi takhle by to bylo. Ale teďka, kolik to je? Takže jednu třetinu musíme uříznout. Takže jedna třetina z 36 cm, 36 cm děleno třemi rovná se 12 cm. Takže je o jednu třetinu kratší, je o 12 cm kratší, čili jedna třetina pryč, dvě třetiny nám tam zůstaly z 36 cm, takže dvakrát jedna třetina 24 cm. Takhle jsem to mohl vypočítat už předtím, nebo 36 minus 12, 24. Takže tahle ta strana toho čtverce nového, který má o jednu třetinu kratší délku strany, je 24 cm. Tak snad jsem to vypočítal všechno, podívám se na řešení. Jo, tady to odečetli. My jsme to tady ještě počítali jako, jako část celku. Dobrý, tak. No, a B C, no jako tradičně, to uděláte sami a potom se sejdeme na, k porovnání řešení. Tak se do toho puste. Jak jste se s tím vypořádali? B. Tak já si napíšu třeba tady B. Délka trámu byla. 3 a jedna polovina metru. Truhlář rozřezal trám na pět stejných dílů. Kolik centimetrů měřil každý díl, kolik řezů truhlář udělal? Hm. Tak já si tady taky to trošku nakreslím. Tak dejme tomu, že tohle to je ten, ten trám a o tom trámu já vím, že měří 3 a jedna Polovina metru. No, jenže já mám ty díly vypočítat v centimetrech. No, tohle neumím převést na centimetry. Takže já tohle složené číslo převenu na desetiné. Polovina to je 0,5, takže 3,5 desetin metrů. A to já už na ty centimetry převedu, protože 1 metr 100 sto. centimetrů, 100 krát vících bude jedna šup 350. Tak a teďka už vím, že celý ten trám měří 350 centimetrů a já ho mám rozdělit na pět stejných dílů. No, tak to jsem zvědavý. Tak třeba je takhle, takhle, takhle a takhle, tak to se mi povedlo. A já jsem řezal, takže tady bych mohl ukázat i kolikrát jsem říznul. Jednou jsem říznul, dvakrát jsem říznul, třikrát jsem říznul, čtyřikrát jsem říznul. No, to je zajímavý. Když prkno rozřezávám nebo trám rozřezávám na pět dílů, tak řežu jenom čtyřikrát. Tak to je první, to, co si tady napíšu, že jsem říznul čtyřikrát. No a kolik měří ten jeden díl, no tak to je jasné. Jedna pětina, pět dílů, pětiny z 350 cm. Dopíšeme 350 na 5, se 70 cm. Tak fajn. Říznu čtyřikrát a ty díly jsou dlouhé 70 cm. Jo, je to tak. Jo, tady si to taky převedli. Převedli si to na desetiny číslo. Bezva. Tak, a jak jste vypočítali Céčko. Dědeček, tak to se mi vejde sem, napouštěl hadicí vodu do 80-litrového sudu. Z hadice každých 5 sekund vyteče 1 litr vody, za jak dlouho naplní polovinu sudu, za jak dlouho naplní celý sud. Aha, tak 80 litrů. 80 litrů je celý sud, objem celého sudu. No a máme, za jak dlouho naplní polovinu sudu a celý sud. Tak celý sud je 80 litrů a když jeden litr nateče za 5 sekund, tak 80 litrů a každý ten litr musím vynásobit 5 sekundama, takže to máme 80 krát 5 sekund, to máme krásných 400 sekund. No a polovina, takže já můžu počítat buď, že si zjistím polovinu z 80 litrů, to je 40 litrů, Jo, 40 a 40, anebo vypočítám polovinu ze 400 sekund, takže to už je jedno a tam ty, ty litry musím vynásobit, že jo. A takže jedna polovina ze 400 sekund rovná se 200 sekund. Takže dědeček napouštěl plný sud 400 sekund a jenom do poloviny 200 sekund. Tak, je to tak? Jasný. Jo, tady si ještě počítali polovinu a potom to vynásobili a tady to vzali celý. My jsme to počítali trošičku jinak. No, vidíte aspoň, že ne jedna cesta vede ke správnému řešení.